Pouhé dvě desítky kilometrů od západočeské metropole se v půvabné kopcovité krajině rozprostírá město Blovice. Obklopují ho lesy i holé stráně, kterými protéká řeka Úslava. I když leží stranou velkoměstského ruchu, jsou Blovice jedním z moderních center jižního Plzeňska. V průběhu staletí vystřídali Blovice řadu majitelů. Jisté je, že tu v místě nazývaném Hradiště stávala tvrz. Na jejich základech později vyrostl zámek. Zbytky tvrze se podařilo zachovat až do dnešních dnů ve sklepních prostorách zámku. Impozantní zámeckou budovu ve stylu anglické novogotiky dnes obklopuje malebný park plný stromů a keřů, mostíků, lávek i romantických zákoutí. Je proto vyhledávaným místem pro odpočinek, ale i zdrojem informací. Vznikla tu naučná stezka, která návštěvníky provádí historií památky. V samotném zámku dnes sídlí Muzeum jižního Plzeňska. Při návštěvě zámku se rozhodně vyplatí nevynechat kapli svatého Ondřeje. Kapli najdete na nároží zámku a prochází hned dvěma patry. Jsou tu k vidění nástěnné malby, vitráže i 8 původních olejomaleb světců, které se sem vrátily po mnoha letech chátrání. Právě pro svůj půvab se kaple stala místem, kde si často snoubenci říkají své ano. Novodobým centrem Blovic je Masarykovo náměstí. Dominantou města je barokní kostel svatého Jana Evangelisty. Za zmínku také rozhodně stojí radnice a před ní stojící socha svatého Jana Nepomuckého z roku 1707. Blovice jsou pro svůj region přirozeným centrem vzdělávání, od mateřské přes základní školu až po gymnázium, které je jediné na jižním Plzeňsku a pravidelně vítězí v krajských soutěžích o gymnázium roku. Budoucí umělce vychovává místní umělecká škola. Zapomenout také nemůžeme na pobočku střední školy Oselce, kde z dětí vyrůstají budoucí kuchaři a cukráři. Při cestě z centra Blovic do chatové oblasti Kamensko narazíte na přírodní biotop pro všechny milovníky slunce a vody. Díky přírodní filtraci se tu nepoužívají chemická čistidla a tak se zde bez obav koupají i alergici. Nechybí tu ani atrakce pro děti nebo volejbalové hřiště. Blovice žijí naplno sportem. Klubům i jednotlivcům slouží sportovně relaxační areál místního Sokola. Jeho součástí je ovál s moderní inline dráhou, tenisové kurty, hřiště s travnatým i umělým povrchem, ale i rampa pro vyznavače skateboardů. Areál je přizpůsobený všem generacím a tak tu nezapomněli ani na houpačky pro děti nebo cvičící stroje pro seniory. Město se v posledních desítkách let výrazně proměnilo. Podařilo se zrekonstruovat hlavní komunikace, vyrostla tu řada nových domů a bytů, banky, úřady a domy s pečovatelskou službou. Blovicemi také prochází hlavní železniční trať z Plzně na České Budějovice. Místo s půvabnou historií, které je dnes moderním městem uprostřed půvabné přírody, to jsou Blovice.